Vojenský výcvikový prostor Milovice se stal v roce 2015 novým domovem pro stáda zubrů, divokých koní a praturů. Čas se tak vrátil zpět do doby pravěkých lovců a prvních zemědělců. Na území současné České republiky byl pratur velmi hojně rozšířen a v českých zemích byl vyhuben až ve vrcholném středověku. Z evropské přírody se tak vytratili tzv. Ekosystémoví inženýři, kteří odedávna zásadním způsobem ovlivňovali její tvář a svou činností vytvářeli prostor k životu spoustě jiných organismů. Díky nim byla příroda ve stavu neustálé změny. Právě to krajina potřebuje, aby si zachovala pestrost. A právě toho se jí dnes nedostává, protože se hospodaří buď příliš intenzivně a na velkých lánech, nebo naopak vůbec. S návratem velkých kopytníků se tak do Milovic vrací i rozmanité živočišné druhy.